Jo, přesně tak, poslouchej mě, poslouchej mě, chápře, prosím. Takže, ahoj lidi, tohle je moje první video na YouTube, takže já se jmenuji Lesbik a dneska bude o tom, že vlastně spojím perlivou vodu s kolou a pak dál si chutě prostě, jo. A budeme to prostě zkousit, tak zas tak, ale první, když sacne tohle video, tak chci vám něco ukázat, co mi poslal můj kamarád Pesník, který taky natáčí na YouTube, tak se jdu vám to ukázat na Discord. Protože to bylo taky cringe, no to je to. Tak se asi jdeme na to. Chrkámo. My jsme opravdu kamarádi, jo? To není nějaký fake. Co? Ne. Každopádně. Teď vám asi ukážu, jak to někdy se volám. Když se píšeme aspoň, tak se tohle je pesník, jo? Zastal co, kámo. Hele, já bych ti to řekl, jestli natočíme nějaký video spolu. Já prostě si honím, Lesbik to řekl, pesník. Hele, tak udáme trojku, ne? A já jenom, kdy to pít. Ok, kdy to spojit. Tak si tohle bude nějakou minutu trvat prostě. Tak si, já vám asi tady pustím. Písničku, to pít. Nikamu, já nechci mluvit prostě, tak si prosím, nedávajte mi odběr prist, kuric. A teď si vlastně budu stydět. Kam, kdyby si ne, to je to. To je to. OK, kámo, perlová voda. A já mám kolou, kdo by si. Jo. Doufám, že nejsem už v tomto videu, ale pokud jo, tak jsem asi vyprděl. Ale to je tu YouTube, protože spojit nějak a chrosně si bojím. Jo. Jo, a jo, jestli jsem zapomněl, tak pokud chcete, abych neudělal nějakou série s písníkem, tak to prostě napište do komentářů. Takhle je úplně normálně. Nic. Jdeme to spojit. Počkejte, já si vezmu takhle kameru samozřejmě. Počkej, jak mám tu kameru, já jsem si strašně lekl. Doufám, si to bude poznat, pokud ne, tak nevím. Kampuš, moje vlasy asi musím upravit. No prostě, ignorujte tohle. Moje vlasy, já vím, že jsem chlapnej. Tak se, počkat. Jak to udělám? To tady musel udržet nějak. Tupi. Já si vezmu tohle kamaráda. Tak. Já jsem tak nesuplnej. Sám nevím, co říkají lidi si. Vidí, proč jsem nesuplnej. Jakby já jsem spíš víc TikToker, ale. No, jo. OK. Tak si teď to jdeme spolec, jo. A pokud se vám tohle video bude líbit, tak se nespomněte na odběr a like, jo, tohle vlastně důležité. Natáč jsem už 5 minut, tak se tohle, to bude pochoda, jo. To bude takový normální video. Pokud chcete, abych udělal dál se takový podobný video. Anebo abyste chtěli, abych udělal nějakou ochutnávku, tak to napište do komentáře, jo. Prostě, jo. A se jdeme na to. Tak si prosím, začneme s kolou, prostě ne, kamo. Prostě, jo. Jo, to. Sváhle napište, co je lepší, kola nebo pesy. Já si myslím, že to je úplně stejné, ale to je jedno. Tak už stejné, přijdu, jo. Haha, to byl prank. OK. Tak, vidíte se, jo.
není to nějaký fake? A to je super vodo, já... Toto dělám se svým životem, prostě já nechápu. Kam ono to vůbec nesměnilo barvy? Boskej, dáme ještě trochu. Já doufám, že nesepalím tady doma, ale to je. Pokud to sepalím, tak... Jo, to je asi jedno. Ok, tak. Tady vám ukázu. Jak to je prostě, nesměnilo tu sadnou barvu. No, jdeme to ochutnat. Kam asi tak budem? Prosím, zachraňme, se odběrem. Zachraňme. Prostě to dělal, tak jdem. Já prostě neuvažuji, to je. Počkej, what? Kamo, to je reálně lepší. To je reálně takhle lepší, normálně mi to přijde. Počkej, ochutnám. Hej kamo, mě to normálně chutná, já nevím. Jako já si nedám prdel, jo? Asi si dáme další kolo, protože... Kamu, to je dobré. Schválně to zkuste. Ale uvidíte, jestli to je prostě lepší. Jo. No. Doufám jsem, že proto aspoň měli barvy, ale je to prostě jen takhle. A jo. Mě to normálně reálně chutná. Já nedám si z toho prdá normálně. Prostě je to dobré. Tak se... Jo, já to musím vlastně vypít, prostě. My si dáme další kolo. Nebo ne. Zůstane to takhle. Jo, nevypil jsem to čistě. Teď co zkusíme... Dal jsem teďka kolo... kola a perlovou vodu a teď to zkusíme s normálním vodu a potom s jak se to jmenuje? Počkejte. Co se stane? Budeme mít totálně debilný nápad. Ale jdeme to zkusit. Jdem to zkusit s tohle. Kámo, já vlastně nevím, proč to ani dělám. Ale bude prdel, že jo. Kámo, pokud se můžu, tak si posedu z tohle, ale... Já nevím, prostě to jdeme zkusit, jo. Ach, kámo, já se tak bojím. S svým životem, prostě. Co to dělám právě teď? Dělám opolý kravinu. Opolý kravinu to dělám, kámo. Ach, jo. A potom to tady všechno musím uklidit, prostě. Ty kokos. Jinak to tady bude kousec. No nic, jdeme na to. Kam já se tak bojem. Počkej. To, nesmějte si lidi. Já jsem to byl. Počkej, ne, tupic. Můj telefon. Musím ho říct, proč jsem tak viděl. A já jsem to tady normálně vylil. Já jsem úplně schopný youtuber. Já vůbec nejsem schopný, neschopný. Bože. Hele, jdeme zkusit. Sice jsem se to tady vylil. Ach, kámo, tohle ne je vůbec dobrý nápad. Hele. Zas to je úplně normálně. Nesměnilo to za ten barvu. Proč já? My, jak je z toho spadne, tak už necítím ani tu chuť, ale no, reálně.
Počkej, ochutnám to znovu. No, jak to mám popsat, prostě. Cítíš to, jak by tam bylo normálně jablko s jablkem a s cus normálně. Je to víc sladký. No, co jsem to vypil tu, je to reálné, tohle kolo má 2 litr. Jo, půjčka, ono to vlastně takhle nejde, moc přijde. A tohle je taky 2 litr. A ta perlivá voda je 1,5. Co to dělá se svým životem? Dobře, není to víc, není to, jakoby, je to normální. Ale kamo. Je mi z toho normálně blbě. S tou kolou a s perlou vodou, s perlou vodou, to docela šlo, ale s tím, co jsem to prostě Japonec k pici, a natáci mu 14 minut, tak se musím toho konec kamo, jinak bych si tady normálně poblil. Kas, pane! Ne, pane, prosím, tady jsou normálně sousedy. Kas, pane! Pokud chcete, abych udělal pokračování, tak se dejte prosím like a napište tu komentářu. A já nechci pokračování, ne, ne, už nechci. Prostě bych mohl udělat se... Já nevím, napište tu komentářu. A teď ty lidi prostě, co napisou, abych to udělal s Prime. Ne, prostě nechci Prime. Ne, no víc, tak se budu rád, když se ty odběrá like. A našle. Co to dělám? Já to tady musím uklízet. Proč jsem takový děblotě, ale... No nic. Já se s vámi rouslím. Co to mělo? To půjde, tady je nový Spider-Man.